Vážení přátelé, jestli vám teda můžu všem tak říkat. Když za mnou přišli tady moji spolužáci a povědali mi, že bych tu měl dneska večer něco málo říct, tak jsem si říkal, no tak to bude asi takový trochu trapný. Tohle je krásná, seriózní akce a já tady budu mít něco povědat. Tak jsem dlouho tak přemýšlel, uvažoval a při tom bezpředmětném přemýšlení jsem si uvědomil těžkým srdcem jednu věc. Myslím, že končí asi nejkrásnější léta našeho života. I tento večírek nám připomíná to, že maturita je opravdu blízko a já doufám, že tu maturitu si užijeme stejně jako dnešní večer. Uvědomte si, že Gimpo není jen maturita čení. To jsou i kamarádi, to jsou pařby, no a tak dále. Zdeněk Pirlinger jednou říkal, že právě přátelé si najdete maximálně na střední škole. Na vysoké škole už máte potom jenom kolegy. Já myslím, že o naší třídě to platí dvojnásob. I proto je mi tolik líto, že už vlastně nám zbývá necelý rok. A na závěr bych chtěl tady nám všem poblahopřát, aby se nám ta maturita opravdu povedla a abychom se scházeli, a tak do posud, jako jsme se scházeli doteď. Současně bych chtěl poděkovat našim profesorům, kteří se sem dostali. Děkuji.